또 찢어요. Jmenuji se Lukáš a miluju Česko. S divadlem jsem projel všechny české luhy i moravský háje. Dáš si to burgera? A mega mě baví sledovat, jak naše země dotahuje trendy, za kterými jsme dlouho museli jezdit do zahraničí. Brno je láska prostě odmala. Když se potká naše bohatá historie s moderní architekturou, veřejným prostorem a bublající foodie scénou, je to radost. To je super. Tak velkolepý, že nevím, kde začít. Jihlava je stejně jako celá Vysočina krásná, poctivá, originální a trochu tvrdohlavá. Co tady vidět? Nádherné hradby, které chránily město, které pracovalo se stříbrem. Krásné náměstí, labyrint podzemních chodeb a také festivaly, které k tomuto městu patří. Havíření s pompézním městským průvodem anebo legendární festival dokumentárních filmů. Já hrozně rád jezdím do Jihlavy, taky do zoo. Myslím, že jsem s rodinou nikde nebyl tolikrát. A samozřejmě se rád vracím do svých oblíbených podniků. Tak se dívejte, ať víte kudy. Foodie. Ah, super. Ty kráso, půjčí mi to nebo ne? Mám se na co těšit, jo? Tak jdu na to. Začneme docela stranou z centra, v rodinné zástavbě. Tady se krčí nenápadná kavárna Paseka, která ale svou nabídkou doslova vyčuhuje. Pavla Paseková má takové nasazení, že i poté, co jí kavárna vyhořela a 3 dny na to jí navíc vytopil soused z vrchu, ona do toho šla znovu. Hosté tu milují kávu, snídaně, Pavlu, prostě Paseku. Navíc je tu skvělé vyžití pro děti. To je tak velkolepý, že nevím, kde začít. Jako já fakt nevydržím a dám si ještě sladký. Tak asi poprosím jeden kousek. To je další jihlavský fenomén. Obchodní dům na náměstí, Prior. Tak co, zbourat, nezbourat, zbourat, nezbourat. Nechám to na vás. A pojďme na oběd do pohostinství, za kterým stojí 2 kamarádi ze stejný jihlavský čtvrti. Bílý mák. Šéfkuchař Tomáš Seitel všechno staví na základních českých surovinách. Jeho talíře jsou prosté, přesto do puntíku promyšlené. Kuře na paprice nebo geniální koprovka, to je totální návrat do dětství. Je mi jasný, že půl národa teďka vůbec nechápe, protože nesnáší koprovku, ale přijďte změnit názor. A jejich zmrzlina, ta je. Jako, ona se tak opravdu jmenuje. A fakt, že teda je. Jestli jste někdy slyšeli řemeslná zmrzka, a tohle na druhou. Domácí pečený kornouty. Super. A kafe teďka kde? Ignác, Mamma Mia, do patra nebo Babu Coffee? Pojďme do Art Coffee. Hrozně se mi líbí, jak to tady žije na hradebním parkánu. To mi přesně přijde super, jo? Že člověk sedí na nějaký zdi z poloviny 13. století a pije k tomu prostě drink plameňák a filtrovanou kávu nebo v mém případě flat white. Ty kráso, půjčí mi to nebo ne? No ty vole, to takhle skáčou. Aha, tak to radši ne. To radši ne zase.
Wow, tady je to mega. Apka Kury z Nudy, kde jsem tohle místo našel, fakt nekecala. V areálu Český mlýn najdete jeden z nejmodernějších skateparků v Česku. Nově i pump trackové hřiště. Kousek je vodní ráj na pravém břehu řeky Jihlavy. Je tu inline dráha, cyklostezka, dětské hřiště. A jsou tady všechny generace. Dobrý, ne? Taky mohli koukat doma na YouTube. Mega! Diod. Divadlo otevřených dveří. Tanec, nový cirkus, činohra, koncerty, projekce, přednášky, dílny. A nebo prostě jen posedávání na pivu před Sokolovnou. Skvělá stavba, dokonalá atmosféra. Filip Konvalinka a.k.a. Streeta Philly je rapper formace Pio Squad, která vždycky hrdě reprezentovala Jihlavu, ale bacha, taky učitel na jihlavském gymplu, učitel češtiny. Hele, Jihlava je dobrý místo na žití. Jihlava je rodina a jako řekl bych ideální místo na to tady mít děti a vyrůstat tady s nima. Je to celkem progres. Je to, jako jsou tady lidi, kteří tady začnou a mají dobrý nápady a pak se odstěhou jinam a tam je realizují. Tady ale je ten kořen. Jihlava je takový kořínek. A na pohled se říká, že je hnusná, ale to se mi zase moc nezdá. Lidi, co se odsaď odstěhujou, se spíš nevracejí, ale když už se vrátí, tak tady pak podle mě zůstanou celý život. To jsou to takový jakože echty hlaváci. Tohle je Jihlava. Jsme ve Zverimexu. Ale bacha, už tady neseženete krmení pro rybičky, ale božský rámen, pastrámy, burger, fish and chips nebo chips con carne. K tomu prostě dobře ošetřený pivo od Budvaru nebo z mini pivovarů, míchaný drinky a dokonalou atmosféru. Zase jsem si dal prasárničku. Pojďme ještě na drink. V Jihlavě je totiž Black Mall. Dneska mám old fashion košili, tak dáme old fashion. Jak se jmenuje? A je to Blackjack. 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 Tady se dávají karty na stůl. Na zdraví i vám, přátelé, Jihlava, Black Mall. Jihlava není studentské město a přesto tady spousta nových mladých projektů vzniká. A to mě přesně vždycky baví sledovat, jak třeba i ve městech, kde to dlouho moc zajímavý nebylo, přijde něco, co vyvolá šílenství. Zápal proto poznat nové věci, inspirovat se a klidně zvenčí a přijít s tím jako s novým projektem domů. To všechno posouvá kvalitu života ve městě, nový, zdravý patriotismus. A Jihlavě rozhodně hrdost nechybí. A ani ten mladý život. Takže se máme na co těšit. A vy vyražte se o tom přesvědčit.